Tak já jsem vám slíbil recenzi radiálního medometu, který jsem si koupil ve včelařství Božík. Jedná se teda o radiální medomet od značky Evrotom, srbský výrobce. A tohle je teda cvalík, který mi dorazil. Jak vidíte, došlo to na paletě, takže jsem vcelku rád, že jsem si to objednal domů a ne do práce, protože do osobáku bych tohleto asi nedal. Tak, střih. Abyste se nemuseli koukat, jak 10 minut odmotávám asi 100 metrů smršťovací folie. Takže takhle je to zabalený. Jak vidíte, je to celý obalený v polystyrenu. Ten já tam zatím nechám, protože ještě nemám připravený včelín. A nahoře v krabici je řídící jednotka. Tak, další střih a máme úplně rozbaleno. Takže tady vidíme nahoře plastový víko. To je na kraji chráněný tou zelenou požírkou. Má takovýhle hezký držáček, aby ležela otevřený, a vevnitř vidíme koš na 24 radiálních rámků. A taky tady vidíme ty tangenciální dodatečný držáky. Není to teda koš v jednom kuse, ale příjemně mě překvapilo, že je to vlastně 6 zavěšených sít a tím pádem to skladování nebude žádný problém. To se za chvilku podíváme. Tady dole vidíme výpust, to je jedna, a co mě teda trochu mrzí, že není až úplně dole. Jak vidíte, je tam taková malá hranka, asi 4 mm, takže to nebude vytýkat až úplně dolů. Jinak teda tady vidíme ze spoda jednak kuželový dno a jednak pohon medometu. Vidíte, že je tady motor, velký kolo a dokonce teda ozubený řemen, který převádí tu hnací sílu. Tak to vypadá pěkně. Jinak provedení vypadá v pohodě. Tady nahoře všechny ty hrany jsou opracované. Vidíme tady dole nožičky s šroubkama, vidíme tady rukojeť a tady nahoře, kdyby někdy to chtěl někde otevřít, aby to pořádně umyl, tak je příjemný, že ty matice jsou ze zhora. A jak jsem říkal, všechno je to tady hladký, nikde nic neřeže, to opracování je dobrý. Tady ta spodní hrana už samozřejmě není tak pěkně udělaná, ale pořád je to zpracovaný dobře. Tohle to je celý nerez, doufejme, že i ty šroubky a matičky, že jsou taky nerezu, že to nebude rezavět. A tady teda je kousek toho plastu tam špatně přidělaný, tak na to se ještě podíváme za chvíli. Teď se mi podařilo uvolnit tady ten tangenciální držák, takže vidíte, jde to v pohodě vyndat. Docela pěkně provedený a se skladováním tedy nebude žádný problém. Vrátím to zpátky, jenom to tady takhle jednoduše visí. Tím bubnem logicky nejde volně otáčet, protože tohle drží motor. A pojďme se podívat na řídící jednotku. Tak, teď si rozbalíme řídící jednotku, takže bude opravdický unboxing. Tady je nějaký povídání, to vypadá jako český návod k tomu medometu a je to tak. Tak na to se podíváme za chvilku. Pak jsou tady v krabici kabely. Vidíte, že je to dodávaný z dvojí možnosti napájení, jednak z autobaterie 12 V, pak je tady kabel do sítě. A tohle je ta samotná řídící jednotka, je teda pěkně těžká, váží to několik kilo. A má to zepředu jednoduché ovládání, nějaký ventilátory ze strany. A co mně přijde taky jako dobrý je, že za ten plech, za který to držím, se to jenom zavěsí na obvod medometu a můžete si to posouvat, jak potřebujete. Takže vlastně není to třeba jako u Lisoně, kde si to musíte nějakým nářadím složitě odmontovat a přepojovat kabely, aby to šlo posunout. Tady je ještě detail řídící jednotky. Tady je vidět vypínač a z boku, že je tam nějaký obrovský transformátor, proto je to tak těžký.
Tak, tady potom je ten kabel, co vede dolů k motoru, ten má obrovský průřez, tím by šlo startovat osobní auto, takže to je taky v pohodě. A zde vidíte detail ty řídící jednotky, takže vlastně tam jedno kolečko na čas, jedno kolečko na otáčky, nic složitého. Teď se ještě vracím k té bužírce, už jsem to opravil, jenom to vypadlo, na konci je to přilepený, takže žádný velký problém. A tady je teda jediná věc, která vlastně je drobná chyba. Zjistil jsem, že ten návod vlastně nepatří k té řídící jednotce, kterou tam mám, protože ta analogová jednotka žádný programy nemá, takže asi ani program číslo 4 a nějaké nastavení režimu, to je blbost, tak to ještě s prodejcem budu muset dořešit.